Každé město má části zelenější i části, kde převažuje zástavba. Ani Brno není výjimkou. Například jeho centrum tvoří souvislá zástavba s vysokým procentem zastavených ploch. Naopak pohled na širší centrum nabízí vnitrobloky zelenější a tím příjemnější pro život. Pokud chceme ve městě vytvořit podmínky, kdy s novou výstavbou přibývá i dostatečné množství zeleně, je potřeba využít možností územního plánu. Podívejme se proto na pravidla, která se dotknou třeba i bývalých brownfieldů posvitavské průmyslové zóny, určených k přestavbě. Nejdříve si udělejme srovnání s platným územním plánem z roku 1994. Ten totiž s podílem či koeficientem zeleně nepracuje. V extrémním případě to znamená, že stavebník může zastavět celý svůj pozemek. Taková situace většinou nenastane. Nejčastěji vznikne zástavba orientovaná k ulici a jak je využít zbytek pozemku platný územní plán nestanovuje. Neukládá tedy povinnost využít jej na zeleň. Pokud by například v celém rozsahu pozemku vzniklo podzemní parkování, současný územní plán podmínky pro vznik zeleně neřeší. A teď už k novému územnímu plánu. Ten ukládá stavebníkovi povinnost vyhradit pro zeleň minimálně 30% svého pozemku. Pokud chce postavit podzemní parkování, platí pro něj požadavek na minimálně 30% zeleně, a to buď na konstrukci podzemního, prvního nebo případně druhého nadzemního podlaží. Aby však byla zeleň dostatečně intenzivní, plnila svou mikroklimatickou roli a nejednalo se jen o travní porost, musí alespoň třetina z vymezené plochy pro zeleň umožňovat růst stromů. Musí být tedy použito vhodné vrstvy zeminy v dostatečné množství. V případě menších či tvarově složitých pozemků, které při dodržení podílu plochy pro stromy nevytvoří dostatečný prostor pro kvalitní zakořenění, je regulativ doplněný o minimální plochu pro růst stromu, a to 16 metrů čtverečních. Skloubení těchto regulativů s novou výstavbou si můžeme ukázat na nádvoří Vlněny. Tam je umístěna intenzivní zeleň na konstrukci v podobě vyvýšených záhonů s vegetací, včetně stromového patra. Jejich údržba je zajištěna umístěním nádrže zachytávající dešťovou vodu. Ta se buď vsakuje do zvýšeného záhonu, nebo ze zpevněných povrchů steče do nádrže a slouží pro následnou zálivku. Tak se vodní pára uvolňuje zpět do ovzduší častěji, než při rychlém odtoku do dešťové kanalizace. Pojďme si představit pravidla pro jednotlivé plochy nového územního plánu. Návrh určuje minimální podíl zeleně, pro plochy bydlení a smíšené obytné to nejméně 30%. Pro plochy komerční vybavenosti stanovuje podíl minimálně 20%. Plochy lehké výroby, výroby a skladování mají svůj podíl zeleně stanoven individuálně v tzv. Kartách lokalit. Pokud vás zajímají další podrobnosti k návrhu nového územního plánu, sledujte webové stránky Kanceláře městského architekta i brněnský portál územního plánování.